on měl lepší landing a tripnul do píči. Ok, on je prostě vyžere ten kill. Ty jdeš, ty kundo. To jsem dělal, mě tam nechcípí nikde. Tak nejde no, přema, prostě 150 matra z mého killu. Jo, mně se hra hrozně zmykne, no nechápe někdo může hrát třeba s dlouhýma rukávama, piče. Jako tak na hry to je v pohodě, a když hraješ prostě Fortnite nebo nějaký hry. No ani CSko se myslím nedá hrát prostě. No však to ne, to jo. Tam udělal něco jako, vyběhne tě. Jak rekoj. Nevidím ho. Nice, takže on prostě jako ty koko se naučil levitovat, jo? Má jedno. Pojeb se. On spravě nějaký. Ne, nezabijel! Sorry. Já potřebuji tu broku, chápeš? Já nemám loot do piči. Tady se nedá stavět. Jsou zase arény, kurva. Mám 70 matra, ty jsi vyžila všechno to matra z toho broce. Tak jako já mám 100, no? Samozřejmě, no. No, tak jako mám, no. Pada. Nevím, piče, mám ti po... No, tak dobrý, tak z tohohle nemáš nic. Zabij ho. Jo! Kunda! Dead, pomoc. Já nemám mec, ty koko, to nebudu dělat, best player. Já nemám mec! Ty jsi ocas posranej, ty píčo, vyjeď mi něco. 106 dostal, kámo, kolik jsi mu jako dal? Nevím, ty mi prostě nevyhodíš mec, ty kokota. Ty babi tě leží, najebal má hlavu, ty kokote malej. Jako dal jsem mu 106, no, jsem čekal, že jsi mu něco dal. Edit! On tady ta, já to věřím. No hlas, kámo. Někdo může zajebat, že nejdeš slyšet, jako. Nepřijám se těbe, jak nemáš mě pozývat. Ne, zabiju, když nic nemám. Tak za 50 korun. Každopádně. Skivrisky. Počkej, já ho snipnu, Počkej. 105, druhej. Kde jako je? No, nice, tak mě pojď pušovat. Zajebal z jednoho? Jo. Ten druhý se vysplešoval, jo? Mhm. Je u mě v tom boxu. Jo, refreshoval z vrchu. On šel dál. U mě, 30. Tak já se healuju do piči. Mě šípe oko, kurva! Jsi 60? Cracklej. Ano, nám je to. Vaj, píče, konečně mám kill. Nech mi ten loot, kurva! Běhu! 105? Blázen. Musíme se prostě pomáhat, chápete? Kamo. Nice no, prostě. No, nice, dobrý killy dáváš, bylo tak. Nej, poberu loot. Pober si. Nevím, co měl problém s tím. 105. Vezmu mu tebe. On prostě dostane snipe a zaboxuje se jenom z jedné strany. 105, busta. Viděl jsem. Nádherná spolupráce, ok, kam plánuje jako utíkat ten kokot? Nám ponětí kde? Máš ho sebe? Už není. Nice. Tak tohle bude trošo. No jako oni dofajtili tam, kde jsme my fajtili, no? Teda, kde jsem tě zvedal. Jo, jde mi vypnout, vole, kokoty. 105. Nice. Mám jenom pistolku, jo? No, já budu tancovat, dokud necípnu na zónu, tak se na to vyhraj sám. V klidu, jako sorry, ale to prostě nejde být v klidu do píči. Když tam dosáhl jsou dva týmy, kamo, namačkaný na sebe ty kokot a stejně střílí jenom po nás. Kde je ten náš hudbova? Tady dole. Čau, čau, čau. Čekaj, tam jenom rychle skočím. Já však, veš.
křičím, jak hrajou ty piče. Jo, dávám biga a jdem vole. Jako on už jde mě, no? Jde tě už? Nebo jako nevím, co vymýšlí tady ty piče, no? No jako jde mě vyloženě, no? Dostal 35 jeden. Kamu ty máš bounce pady do piči, to tebe nedostanu nahoru. Tak to podjev nějak nebo něco, kámo. Tak je, a to je fajtíš, no? Do, vylez? Pohodě, jo, jsem v pohodě. Oni mají fialovou čárčku, jak bacha, vole. No, nevím, jsou hlavně všude do piči. Pojď jenom na high, pojď jenom na high. Co to je za fight, kámo? Crack teren, flickskin je crack. No, jsou pode mnou, já nemůžu to. Crack, zase flickskin. Replay jsou? Mám? 72 ta ližařka, jednoklej. Já vím. U mě, pojď. Pojď dolů, Gusta, pojď dolů. Počkej. Já nemám outro. Dát. Ty pičo. Dobrý, dávám velko. Pojebaný nule, kámo. To je Big Stone. Co, vrtka bráči, Reno. Nevím, to je v ledě v píči jako. Nevím, to bylo u píči, že já spušou tapeci, ale když jako jsou dvě dula, kámo, si lížou prdele, kámo, a stejně jdou jenom po nás, to už prostě mám nervy. Stop je, dostal? No jako já, no. Já jsem nedostanul ani z mojí muka. Čeluj, snipe já za další, a čeluj. Jdu. Preklej, mávaj. Dead. Oba. Jo, si střílej, debila. Ty pičo, tak ty jdeš hned další, kámo, ty kokote. Ty to lidni do piči. Dobrý, někdo je grifuje lodí. Dostávaj push od někoho. Ty pičo, těm budu tancovat. A, snipe další. Oni neměli mec, ty kokoti. Já mám z nich. Jo, tady. Jo, dobrý, mám. Když tam seš u nich? Jako já nevím, tady jsou tak nějak nastakovaní všichni, co jsou v lobby, no. Nevím, co se tady děje, jako mám high. Tady ještě někde týpek. Hlavně kámo tam neskač, Violeta, tam je lidi jak najebaný. Prosím tě, dokuči. Teď se tam chce skákat docela. Za 30 zlatou lever, neva. No, keren. Zanotovanej. Tady přebít dragon někdo. Tady to je nastakovaný jak to. Pojď se vedle, v tom briku tady u mě. Já vidím ho. Brutus je to, krakě. Stop. Dede. Dobrý. Fast 2, nebo 1, nevím. Co to je? Aha, to byly jenom dvě zbrně, co mi. Jsou to dvě sola. Ale tady někde dola, ne? Já myslím, že tady nejsou, jo. To tady nebo nebyl ještě někdo? Máme já čekou kev. Tam ještě dá super hrdinka dole, ve vodě. A pak ještě jedne někdo solo, někde. Kom, co mě jako dal. Mě, Violeta. Halo, však jsem ho hitnul. To mu skočil přímo do držky. A tomu dodá no scope. Pojď rampujem, jak season 4, pojď. To mi pičo, co si musí myslet. Tomu dám no scope kokotovi. No tak nedám, protože prostě neumí stavět, no. No tak mám prostě vejsem všechno matra a pak se edituje dolů. Vyběhni mě, no scope. Pickaxe. Krekaj, neriskuj, je to! No! Ne, ale jsi kokot! Kamo, já jsem mu dal, kolik jsi mu dával? Nevím, krekl jsem ho! Ty píčo, navadí, aspoň má radost. Hej, můžeš mi říct, když